Vesnice Hvězdoňovice patří do dřívějšího okresu Třebíč a náleží pod kraj Vysočina. Příslušnou obcí s rozšířenou působností je rovněž okresní město Třebíč. Obec Hvězdoňovice se rozkládá asi 9 km západně od Třebíče. První zmínka o obci Hvězdoňovice je z roku 1371, kdy Oldřich Hrálčic prodal půl vsi Bartošovi z Rokyténky. V roce 1387 drželi ves Erhard z Drahotuš a Bartoš z Markvartic. V roce 1407 se na Hvězdoňovicích připomíná Rain Precht z Lesonic a roku 1447 Kateřina z Rudice a Zikmund ze Švábenic. Později byl zdejší dvůr připojen k panství Hralatickému a s ním se roku 1505 dostala ves k panství Britnickému. V roce 1860 měla obec 24 domovních čísel a 220 obyvatel. V roce 2000 měla 37 domovních čísel a 85 obyvatel. Dnes má obec 43 popisných čísel a přibližně 100 obyvatel. Dále bychom v obci našli knihovnu. Obyvatelé mohou používat plynofikaci i veřejný vodovod. Vesnicí prochází železnice Okřížky, Znojmo, která dříve byla jediným vlakovým spojem mezi Jihlavou a Třebíčí. Dnes už však je do Třebíče vlaková trať přes Krahulov a tak zde moc vlaku neprojíždí. Dále je zde i autobusová zastávka. Stojí v centru obce při silnici do Krahulova, jedná se o žulový monument na pískovcovém podstavci. V horní části je nápis Naším obětem světové války 1914 až 1918. V pískovcovém podstavci je vložena mramorová deska se 7 fotografiemi a 7 jmény padlých ve válce. Leží na kraji lesa západně od obce. Podle pověsti jsou na něm vyryty 3 kříže. Pověst vypráví, že v roce 1866 se jej pokusili snést 3 pruští vojáci z kopce na hradiskách do Hvězdoňovic. Brzy však padli vyčerpáním a zemřeli. Podle pověsti se tak stalo uprostřed louky. Zdá se tedy, že dnešní stanoviště kamenné není původní. Zbytky se nacházejí na kopci na Hradiskách, jihozápadně od obce Hvězdoňovice. Tvrz je připomínána od roku 1371, zanikla někdy v 16. století. Aktivně zde působí sbor dobrovolných hasičů. Na závodech obec reprezentují 2 družstva, a to jak v řadách dospělých mužů, tak také mladých hasičů. Hasiči ve spolupráci s obecním úřadem pořádají kulturní akce, jako je ples, stavění a kácení máje, hasičské závody a také tradiční rozsvícení vánočního stromu.